Gerne möchte ich Ihnen einen Eindruck vermitteln von unserer Weidener Klinik für Kinder- und Jugendmedizin. Chtěl bych vám říci několik slov o naší klinice dětského a dorostového lékařství. Při navrhování a zařizování kliniky hrály velkou roli nejen kvalitní a nejmodernější diagnostické a terapeutické metody, ale i vytvoření útulné a uvolněné atmosféry pro děti a jejich rodiče, příbuzné a přátele, neboť to napomáhá rychlému uzdravení našich mladých pacientů. V prostorách kliniky je mnoho příležitostí ke hrám a čtení. Specialisté, kteří byli vyškoleni k terapii hrou, se snaží, aby se nikdo nenudil. Velmi často, obzvláště v případě malých dětí, nemocné doprovází jeden z rodičů. Je to velmi důležité pro rodinnou medicínu, která je jedním z našich cílů. Snažíme se pokud možno co nejméně zatěžovat nemocné při diagnostice a léčbě. Doba pobytu na naší klinice se stále zkracuje. To znamená, že naši pacienti absolvují mnohá vyšetření a intenzivní terapii za relativně krátkou dobu a mohou poté být převedeni na ambulantní formu diagnostiky a další terapie. Nyní vstoupíme na kliniku do oddělení intenzivní péče o předčasně narozené děti a seznámíme se s tímto oddělením. Nyní se nacházíme v přechodu z hlavní budovy kliniky. Zde je most, přes který se můžete dostat do dětské kliniky. Touto cestou převážíme předčasně narozené děti okamžitě po narození přímo ze sousedního porodního oddělení na naši dětskou kliniku. Právě se nacházíme v oddělení intenzivní péče o předčasně narozené děti. Sem jsou umisťováni novorozenci, jejichž porodní váha je menší než 1000 gramů. U některých novorozenců je váha dokonce menší než 500 gramů. Provádíme léčbu složitých respiračních onemocnění pomocí přístrojů pro umělé dýchání. Díky tomu naši specialisté úspěšně léčí těžké a velmi složité případy. Jsme rádi, že můžeme našim pacientům zajistit kompletní nabídku služeb v oblasti neonatální péče. Chtěl bych vám ukázat naše oddělení pro novorozené a předčasně narozené děti. Na klinice se léčí děti různé hmotnosti, to je od předčasně narozených dětí, jejichž hmotnost nepřesahuje 1000 gramů nebo dokonce i 500 gramů, až po dospívající pacienty s hmotností někdy přesahující 100 kg. Na tomto oddělení rovněž pečujeme o novorozence, kteří jsou již poměrně silní a jejich zdravotní stav je stabilizovaný. Mezi tyto pacienty patří děti, které nepotřebují přístroj umělého dýchání, ale které mají menší problémy s příjmem potravy. Rodiče mají na oddělení přístup v jakoukoliv dobu, aby mohli pečovat o své děti. Máme zde k dispozici speciální lehátka, takzvaná klokaní křesla, kde mohou velmi malé děti celé hodiny ležet na břiše rodiče. Je to velmi dobrá příležitost k navázání blízkého kontaktu s dítětem, obzvláště v případech, kdy matka musí čekat na propuštění z kliniky.